Sartoriové se pokoušejí získat hlasy sliby, že sníží základní daň z příjmů, ale to je pouhý trik. Ne, ne, my kategoricky trváme na tom, že daně se snižovat nemají. Nová Labour Party nechce ždímat bohaté, jen máme za to, že daňový systém by měl být spravedlivý pro všechny prsty. Každému, nebo ještě lépe každé podle toho, kolik má. Střední vrstvy se nemusí nových labristů bát. Děkuji. A jaká je daňová politika konzervativců? Budeme se držet naší obvyklé linie a zaujmeme obvyklý odpovědný postup.